Nemůžu uvěřit, že nás stáhli z toho projektu o den dříve. To je pravda. Nechápu, proč to tolik řešíte. Já ti řeknu proč. Jsme rozděleni na 2 koleje. Každá ta kolej soutěží o body. Pokud nějaká kolej vyhraje, tak kapitán má právo dát prohrané koleji, nebo spíše kapitánovi dát jakýkoliv úkol. Aha. Tak ho budete muset splnit. No spíš já, a já bych nerad dal nějaké ten jejich zvrácený úkol, třeba, co kdybych musel dát, co kdyby mě dali úkol, abych plivnul řediteli do tváře, to bych se mohl se studiem rozloučit. Možná. No, kdybych ti plivnul do tváře, tak co uděláš, poděkuješ mi? Dám ti faca a odejdu. No, tak vidíš. No já bych mu dal něco víc, ale... A neviděli jste Jasona? Ale to už jsem neviděl. Od doby, kdy jsme přišli. Bez tak bude v herně. No to nevím. Normálně by tam byl jen pár hodin, ale tam teďka hodně dlouho. Kamo, přiletěli jsme... jak dlouho jsme tam byli? 2 dny? Myslíš, že jeho nenapadne po 2 dnech zajít do herny a užít se na pořádně? No to možná jo, ale do jisté míry ví, kdy přestát. Si myslíš? No dobře. A už si půjdu lehnout. My taky. Doufám, že to ráno bude lepší. Probuďte mě ráno. Tak čau. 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 Domové, sladký domové. Tomasi. Co chcete? Už víme, co pro tebe má kapitán přichystaný za úkol. No a co to je? Řekneš mu to ty nebo já? Ty. Budeš se muset proběhnout nahej po celý lodi. Cože? Teď ta loď má v průměru 2 kilometry. No, já za to nemůžu, já si to nevymyslel. No, ale jste moje skupina, tak byste mi mohli pomoct něco vymyslet. Dostal se nápad. No, Co když jsme si půjčili modul a šli ještě bez nepozorovaně pro nějaký další vzorky? no to by šlo, ale musíme mít, nevíme kde je Jason, potřebujeme ho, aby nás tam zavezl. Potřebujeme někoho, kdo by se naboural do systému a vypnul kamery a zneškodnil systémy, aby hned nenahlásili, že zmizel modul. Tak hele, řeknu ti to takhle. Pokud mě při hackování nachytaj, bude to na tebe, ať Jason hledáš ty. Nazdar. No, ty zabal nějaký jídlo a zkumavky, pipety, mikroskopy, jo? Jo. Já jdu hledat Jasona. Tomasi. No, tak to je úžasný. Halo, Jakeu, No, Tomasi. máš to? Jo, je to tam všechno. Všechno? Jo. Určitě. Jo. Dobře, na těch pár hodin nám to vystačí. Počkej, něco si to akorát udělám. Dobrý. Arnolde, halo, Ale páni. Tak co? no, ten firewall je docela obtížný, ale za chvilku bych to měl mít hotový. Dobrý, jsem tam. Aha. Já absolutně nevím, co jsi tam dělal, ale no, dobře. Takže, máme všechno, máme to nabouraný, máme jídlo a zkumavky, ale nemáme pilota, nevíme, kde je Jason, já jsem ho hledal všude, ptal jsem se u lidí, ale nikdo nic neví. Prý se nahlásil, že už přišel z té planety, ale pak ho nikdo neviděl.
No. Ale já mám letecké schopnosti, akorát vám nemůžu to slíbit. Aha, no, ale nevíme jak velký, nemůžeme to posoudit. Jo. Malem bych na něco zapomněl. Proč mu, ty mu hackuješ záznamy? No já jsem vypnul kamery v okruhu 1 kilometru. Tak je jeho složka, proč, jak mu, ty čteš osobní údaje? Znám mají tvoje osobní údaje, takže mi moc neštuje, bo řeknu tvoje tajemství. To je porušování lidských práv. Hele, Počkej, ticho, takže nebo víš se i vám na moje? to vykašlu. Jasně, že jo, vím o všech. Já bych ti dal. Tak už víme odkud vzal ten tajně, že mu někdo jen tak dal noťaz, že? O tom jsem ani nevěděl, ale díky. No, to bylo spíš vydírání. No jo, no. No, tak co tam stojí? Počkej. Ty jsi 5krát naboural jeden a ten samý modul na jednom a tom samém místě. No tak trošičku. Tady čtu, že ty jsi narazil křídlem 5krát do stejné lampy. Teď ta lampa nemá ani metr, jak jsi to zvládl. Věř. Kolikátý to byl stupeň úrovně? To tady asi radši nenapsali. No, tak Já vím vlastně. První. bezva. To Ale jsme si pomohli. když nás tam dovezeš v jednom kuse, bude to dobrý. No, to bychom nějak tak měli. Máme zařízený teda, máme to nahackovaný, máme všechny mikroskopy, máme jídlo, takže můžeme jít? Pojď. Počkej. No radši si budeme muset pohnout, protože jak si někdo už zjistil, že kamery jsou vypnutý. Jak dlouho bude trvat, než to nahodil? Hele, Sakra, máme necelých 10 minut. Bezva. No, tak honem. no, mohlo to dopadnout hůř. Hůř? Hůř? Ano, Dáš si hůř. srandu? Vždyť jsi zase 2krát neboural do té stejné lampy. Teď je to jedno. Já budu asi zvracet. No hlavně ne u nás. Prosím tě, jdi ven. Jak si někdo může splít tlačítko s podvozkem a přetlakovou komorou? Jestli ty někdo dostaneš pilotní zkoušky, tak já budu prezident. Zlatý Jason, ty vole. Jenomže Jasona nemůžeme sehnat. Tak jo. Odložte si skafandry a koukni se, Jo, a když ty kuky, co mám? Ježíš, ty jsi mi vzal Tolkiena a jeho příběh Hobita. Jo, no. Dík. to je starý jak Jeruzalém, kde jsi to vzal? No, víš co, v knihovně se najde všechno. Knihovna, třeba naposledy na zemi. Vydržte, asi sundám aspoň tu helmu, lepší. No, takže zjistí, kde jsou nejhodnější mikroorganismy a my nazbíráme co nejvíc vzorků. Uvidíme se asi tak za pár hodin. Okay. Takže na to. Tak co? Je v tom něco? Jo, Tak. je hodně toho. Jo. Tak to půjdeme analyzovat a poletíme zpátky. Já nechápu, jak jste mohl vzít knihovnu, jste naposledy viděl, když mi bylo 5 let. Aspoň nejsem línej. Já tu mám takovou asi z knížku. Aspoň někdo. Ježiš, jste takový primitivové. Dneska No, ale že ty furt všechno přes internet. Dneska máte hologramy a vy čtete knížku. Prosím tě, dítě, já tě slyším.
přes necelý 3 pokoje, jak nadávají, že ten internet je pomalej, že hologram zrní a tak dále. Ale za to může internet na kolejích. No. Tak jo. Za jak dlouho ještě zjistijou, že jsme pryč. Kamery naskočily, ale to by mělo zjistit až za pár hodin, ne? No, nejsem si jistý, protože když tady ten dvakrát naboural do té stejné lampy, tak já myslím, že už u nás asi dávno vyjel. No, ví, že do toho někdo narazil, ale bez senzoru nic nezjistí. No, každopádně... Ale jako když se vezme, že tam bylo plno lidí. Ty spali. Každopádně zapni trysky a oblečte si skafandr.